zákon je výsostné území Pavla. Mé slovo je zde zákonem. Tak. Tady je moje území. Patřím k těm šťastným lidem, kteří věděli už od dětství, co chtějí dělat. To, že to bude opereta, to se rozhodlo až v momentě, kdy mě bylo asi 19 let. Byla jsem studentkou konzervatoře, operního oddělení konzervatoře. A v tom šestém ročníku jsem se musela rozhodovat, kam půjdu dál, jestli budu dál studovat, a nebo jestli zakotvím už na nějaké scéně. Nádherný hlas Pavly Břínkové můžete dnes nejčastěji slyšet v Hudebním divadle v Karlíně, kde vdechla život již více než 50 operetních a muzikálových postav. Hostuje také na jiných hudebních scénách. V Národním divadle Brno, v Moravském divadle v Olomouci vydala 5 samostatných pěveckých recitálů na CD a na mnoha dalších albech se podílí. Je držitelkou 4 zlatých desek a v neposlední řadě také autorkou životopisné knížky s názvem Taková jsem já. Za roli Anhilte v Kálmánově Čardášové princezně získala v roce 2007 cenu Thálie za mimořádný jevištní výkon. V poslední době přibývá také muzikálových rolí. Nedávno například v muzikálu Carmen, který byl navíc sfilmován i ve 3D. Nesmíme zapomenout ani na soukromou pedagogickou činnost. Na jejich hodinách zpěvu se totiž zdokonaluje nejedna budoucí hudební hvězda. Již jako studentka na státní konzervatoři obor operní zpěv vyhrála Pavla Břínková konkurs v Hudebním divadle v Karlíně na hlavní roli Marii ve známém muzikálu West Side Story. To vlastně byl první americký muzikál, který tady vůbec mohl být. No a já jsem byla pozvaná na tento konkurs a ten konkurs jsem vyhrála ku podivu, ale šla jsem dělat konkurs do company, jak se dneska říká, čili do sboru. No a nakonec jsem dostala rovnou hlavní roli Marii. Ovšem do té doby já jsem o Hudebním divadle v Karlině vůbec nic nevěděla, já jsem chtěla dělat operu a taky jsem tu operu 6 let studovala. Ale tohle divadlo mě nakonec tak vtáhlo do svého dění a já jsem mohla v sobě objevovat dosud neobjevené. To znamená, že mám pohybový talent, že mám nějaký taký herecký talent. A tak jsem prostě zakotvila v tomhle divadle. A brzy následovaly další operetní role. Netopír, Mamzelny tuš, Polská krev, Ples v opeře, Veselá vdova. Pamětníci si ji možná vybaví i v tehdy velmi populárním pořadu německé televize Ein Kesselbuntes, kde oslnila nejen svým zpěvem, ale také perfektním tanečním výkonem. Avšak tou nejmilejší rolí navždy zůstává postava Lízy z My Fair Lady. V Hudebním divadle v Karlíně teď můžete Pavlu Břínkovou vidět v populární operetě Polská krev, nebo také v zajímavé dvojroli v klasickém představení Mamzelny tuš. Musím říct předeslat, že Mamzelny tuš jsem dělala v minulosti plných 20 let. Asi ve 3 provedeních nebo ve 4. Natočila jsem ji do rozhlasu s Jardou Hanzlíkem v roli Celesténa. Zpívala jsem ji na zájezdech s Pepičkem Beckem v roli Celesténa. Big Back to taky tenkrát režíroval. V Hudebním divadle v Karlíně jsem to zpívala, pak jsem to zpívala a hrála s jedním poloprofesionálním souborem v Nymburce. Natočila jsem ji na desky, prostě bylo téměř přenitužkováno v mém životě. No a teď přišla Nituška tedy zase do Karlínského divadla. No představte si, oni mi tu Denisu nedali. Já tedy nevím, jak je to možné. Ale možná, že se mi chtěli zavděčit, tak jsem dostala dvojroli. Je to unikum, ale konec konců, když může v Rusálce dělat jedna zpěvačka cizí kněžnu i Ježibabu, tak proč by nemohla dělat jedna zpěvačka nebo jedna herečka v Korinu, bláznivou, hysterickou, mladou herečku Korinu a současně matku představenou. Tak,
jdeme dolů, jo? Tohle se nezapomíná. Za chvilku bude začátek, tak subrata se musí nalíčit a dolíčit. Tak tohle to je takové moje zákoutí, to si vždycky rozložím, když přijedu do kterékoliv jiné šatny, nejenom divadelní i koncertní, tak tohle to jsou všechno moje talismany a ty mě pomáhají třeba překonat i trému. A když bych je náhodou zapomněla doma, což se ještě nikdy nestalo, tak budu nešťastná. A tohle pozor, to mi dává energii. Tady v tomhletom sáčku je krásné srdce. Mým symbolem je totiž srdce. A tohle, než já jdu na jeviště, tak si takhle zazvoním, poslechnu a teprve potom vyrážím. Na podzim se můžeme těšit na zcela novou podobu zpěvačky v připravovaném muzikálu Addams Family, kde ji snad ani nepoznáte. Přemýšlím, ale nevím, jak ji zvládnu. Abych se neobýlžela. Abych tam dala takový nějaký chraplák, víte? Takhle možná, že by to bylo dobrý, co? Až na uvidíme. Muzikál se skvělou hudbou a inteligentním humorem, plným satirické nadsázky, bude mít premiéru v říjnu letošního roku.